Přátelé, abych vás přivítal v divadle ABC na pořadu ABCDA. Při té příležitosti dovolte malou osobní vzpomínku. Tady jsem hrál 6 let s Janem Werichem a když Jan Werich uvažoval o tom, že by se to nemělo jmenovat divadlo satiry, že bych chtěl ten divadelní žánr rozšířit, tak jsem to byl já, kdo navrhl název ABCDA pro toto divadlo a opravil mě národní umělec Jiří Trnka a řekl, v tom případě už by bylo lepší jenom ABC. A od té doby se to jmenuje ABC. Jsem rád, že v tomto svém skoro rodném divadle vás mohu přivítat v pořadu, který se jmenuje ABCDA. ABCDA, to je základ, ten si osvojíme velice brzy, už v obecné nebo dneska v základní škole, nebo někteří ve zvláštní škole, ale velice brzy poměrně. Ale potom k stáru já třeba ještě pochopím, že to tak není vální s tou znalostí ABCDA, zvláště nad telefonním seznamem, když mám najít třeba Q. Nikdy nevím, kde ho hledat, to je schované podivné písmeno. No, ABCDA je základ, to jsou jenom písmena. Od A do Z není tak daleko, to odříkáme za pár vteřin. Ale horší je, když si vyjmenujeme naučný slovník. To bychom si zalistovali, to bychom si početli tedy. Tam ten rozsah je obrovský, to jsou jenom písmena. A z těch potom rostou slova, věty, rýmy, verše, romány, vědecká pojednání nebo zákony. Všecko roste z těch základů, z těch maličkých písmenek. No a my jsme vymysleli tento pořad, kde v prvním pořadu byly A a Z a dneska je dvojité V a H. I proto jsem tady za ty H. Já vám řeknu, že když minule vylosovali to dvojité V, tak jsem zatrnul, aby to druhý nebylo C. No to bych tu nebyl. To bych tu nebyl. No, vyšlo dvojitý V a H, čili dneska přijdou, nastoupí zpěváci, herci, kolegové, všichni od písmene H. A první z nich, první to H, už je tady. Prosím, Jiří. Mm.
kde jsou dívky, který dřív jsem znal. Zda jsou šťastný, zkrátka, jak se mají. Je to pár let, já bych je zpátky bral. Mí lásky, jaký sny se vám zdají. Kde jsou dívky, kterým dřív jsem psal? Zda jsou šťastný, zkrátka, jak se mají. Co bylo dřív, já bych to zpátky bral. Mí lásky, jaký sny se vám zdají. Tu a tam šedý hlas na mých schrání, přines mi čas, já se ptám, proč srdce prázdný stále má. Sedím, než bych se hnal, polehávám, tak se ptám, jestli mý lásky vzpomínaj. Kde jsou dívky, který dřív jsem znal? Zda jsou šťastný, zkrátka, jak se maj. To pár let, já bych je zpátky bral. Mí lásky, jaký sny se vám zdají. Tu a tam i pár vrásek mám, jednou ráno přines mi je čas. Já se ptám, proč srdce kluka stále má. Tam ještě zádím, teď už jak mi to přísahám, tak se ptám, jestli mi lásky vzpomínaj. Kde jsou dívky, kterým dřív jsem psal? Zda jsou šťastný, zkrátka, jak se mají. Co bylo dřív, já bych to zpátky bral. Mí lásky, jaký sny se vám zdají. Mí lásky, jaký sny se vám zdají. Thank you.
sánek máme čistý, no jo. Lukášek náš malej, počkej, já ti tady zahraju, aby tě uspal pěkně, no. Tak, tak, tak. Bravo, Jiří, bravo. Já nevěděl, že jste vedle toho všeho ještě čelista a vynikající. Já tady uspávám našeho Arnošta, protože on je úplně zblblej z těch lidí, má z toho úplnej šok, to je s ním hrozný. Tu máte děťátko. No. Jak se jmenoval? Arnošt se jmenuje. Arnošt, synáček, jo? No, koupněte se. Ježiš. To je hrozný. To není hrozný, to je hroznýš. Hroznýš duhový, pojď se kluku ukázat. Podívejte se, jak je pěkný, no. Pomalu, zůstaňte tam radši, takhle. Já mám hady rád z dálky, to jsou nejezdčí. Jak jste přišel vy k hroznýši? No jednoduše, úplně normálně v loni. V zimě jsem si šel vyměnit do banky peníze a měli tam polední přestávku, tak jsem se šel ohřát do Zverexu a hned ode dveří už se na mě smál z jednoho terária. A ten kukuč, koukněte se, ten se mi hned zalíbil, že když mi řekl prodavat, že je to poslední kousek a typicky vyloženě výhodná koupě, tak taky byste nezaváhal. To bych nezaváhal, to ne, samozřejmě. No. Slyšíš, že hadi nebudou, tak si seženu. To je pochopitelný, to je krásný zvíře. A prosím vás, co mu, mě by zajímalo, co mu dáváte k obědu? No, tak prvních půl roku jsem ho vozil do Zverexu na oběd. Jo. Teď už poslední dobou s náma normálně stoluje doma. Doma? No. To je fajn. Je, a... Prosím vás, já o hodech toho moc nevím. Já... Ne, děkuji. Já nemusím všechno zblízka hned. Já jenom vím, že nějak svlíkají kůže, říká se tomu košilka. Ano, říká se tomu košilka, tohle to ještě jinoch, asi tři a půl letej. A protože svlíká se jednou asi za 40 dní. To jako já. A protože... protože nemá, jak jste si všim ruce, tak si nemůže tu kůži odrbát, má s tím potíže, tak vždycky šoupnem do vany. A tam jako ho slíkneme, ale teď máte asi týden novou kůži, to si připravili na televizi, ale stejně dneska není ve svý kůži, není, protože no, je poprvé před obrazovkou a teda před kamerou, tak má z toho trému hroznou. To ne, prosím vás, kamera, teď se směje, koukněte ano, se. Ano, je, teď halo, se halo, halo. Škoda, že to není slyšet, nahlas se smá. No a jak se, prosím vás, se museli změnit nějak vaše... No domácí poměry jeho příchodem, ne? Protože kočka Růžena, jezevčí klucinka, morčata, ty si na ně celkem rychle zvykli, ale přestali k nám chodit návštěvy, takže to vás leží. Dobrý. A vy jste to koupil jako, co žena, jako dárek pro ní, nebo? Ne, tak bylo to vlastně, původně to byl taky dárek pro manželku ke 14. výročí svatby, je to škrtič. Aha. Velice dobrý dár, velice dobrý. A dožívá se asi tak 35 až 40 let podle odborníků. 38, holce je teď 9 let, takže no, už počítáme s tím, že holka dostane jako věno ke svatbě. Tak ano, to, no to bude dárek. Fofr tedy, to super, nápadníci jen hemžit kolem. Podržte mě asi... Ne, já, dejte si ho, sám já vám podržím čelo, jo? Pojď, kluku, ty jsi nervózní, pojď. No, dostaneš na papak, na bumbak, pojď hezky. No, tě odbrzdě, pak jdeme. No, zamávej lidem, ahoj. Jiří Helekal a jeho hroznýš Arnošt. Thank you.
Jenom co chytím dech. Já, mě tyhle pohyby strašně unaví. I když jsou to vaše pohyby, tak mě to strašně vyčerpá. To prožívám. On to vypadá jako lehoučký, ale já vám řeknu, dívat se na to, to je opravdu vodech. Vlastně, já jsem rád, že se poznáváme poprvé osobně. Chci vám poděkovat, chci vás pozdravit a taky se vám omluvit. Já mám před váma tak trochu nečisté svědomí. A dělám takový pořad, jmenuje se to chvála pohybu. To, tak vy chválíte pohyb pohybama, já řečma, že jo? To je lepší. Taky jsme jiná generace. A tam vás jmenuju. Já tam říkám, svěřuju se lidem, že jsem měl natrženou achilovku a že kulhám. A říkám, no tak mě to nevadí, tak jako na ulici, když jdu, tak kulhám, tak jsem starý pán, tak kulhám, mám na to nárok určitě, že jo? Ale mě to vadí umělecky, říkám. Nedávno mě krásnou roli urval Harapes. A nevěřil byste, jak na to bývá velký potlesk, jak lidi vás mají všude rádi, jak si vás váží. No, to mě těší. No. A který kus to byl s tou rolí? No, to bylo, jak se to odehrává v té drubežárně, to. Vzpomínám na Silvestra. Silvestr s Kopeckým, ano. No, je prostě Labutí to jezero, Labutí jezero, ano, ano. Ano. Tak tam tvrdím, že jste mě vzal roli. Pak je to jistě ta role prince, kterou já tancuju, že jo? A já se ne, nedivím, to mě, protože... Ne, to mě nenabízí. No, nedivíte se proč? No, teď já si vás pamatuju dobře z prince, z no, ličného. Tak počkat, tohle jsem... Nebojte zase hned surovostma na mě, to nemám rád, pozor. Líbilo. To byl úder pod pás, já ne, vím. Ne. No, prince to nebyl, to vím určitě, byla to nějaká jiná role v Labutí. Takže vy jste přes ten moudrý humor Šašek. Šašek. Patrně to bych. To užil. Jo? Nikdy no, však se toho dočkáte. Jo. Vlastně já jsem rád, že vás poznávám, že jsem vás mohl tady obdivovat a ještě budu. A přeju vám mnoho ještě krásných velkých skoků a krásných piruet a velikých úspěchů a hlavně zdraví. Děkuju vám. Mějte se hezky vás. Naschledanou. Děkuju. Protože se jmenuji Hana Hegerová, tak jsem byla i já přizvána, abych se zúčastnila tohoto abecedního televizního pořadu. A já bych vám ráda zaspívala něco úplně nového. Jenom tak říkajte na syrovo, jenom za doprovodu piana. Já totiž teď právě připravuji, korepetuji svoji novou LP desku. Tak vám něco zaspívám z té nové připravované desky. Jenom tak na syrovo, jak jsem říkala. Bude to jako zkouška. Deska je autorská. Hudbu ke všem písničkám zkomponoval Petr Hapka. Taky od H. Který zhudebnil texty Michala Horáčka. Když okna první elektriky poslala známé cukrbliky v záclonách mého pokoje a Úsvit přišel stisknout kliky, tak po klávesách harmoniky šly tóny dělat rozbroje. Pod střechou kdo si hrál, někdo se tomu smál, zatímco jiný dostal vztek. Tak či tak každý den hlásil se refrénem, já dnes mám vanu plnou fialek, mám vanu plnou fialek, mám vanu plnou fialových fialek. Tak chodilo to každé ráno a někdo říkal nevídáno, ať se ten chlápek pobaví. Jiný zas říkal svojí ženě, dost divný přístup k hygieně, vždyť připraví se o zdraví. Nahoře zatím hrál
dotyčný klidně dá všem nájemníkům ve spolek. Jak přání zlomte vás, nám předával svůj vzkaz. Já dnes mám vanu plnou fialek, mám vanu plnou fialek, mám vanu plnou fialových fialek. Tak co na to? Je celá ona, Hana Hegerová. Děkuji ti, Mirko. Děkuji moc. Děkuji. Můžu ti položit otázku, Hanele? To, co mám dělat? No, co vám no, to zakázat? Mě, no. Ne, já bych se tě chtěl zeptat, jestli si uvědomíš, kolik je to let, co jsme spolu dělali recital v Semaforu? Pro dva. Jirku, ty nemáš jinou lepší otázku. No tak. Mám, vlastně no. Mám. No. No. Vana plná fialek, to je něco, co jsem ještě nepoznal. Kdy je volná ta vana? Já si pro tebe vymyslím a pak ti zavolám, jo? Zavolej, jo? Fajn. Určitě. Čau. Za mostem v tiché ulici je krámek z dálky vonící, meduňkou, rdesnem, skořící, ale hlavně, ach jo, léta snad z úcty k tradici kupuji celou krabici a přes ní i papír balící. Cítím, že řekneš ach jo, ty jsi má levandulová celá celička levandulová nádherně levandulová. Levandulová. Ne vždycky vařím dobroty a občas mívám teploty a nekapu ti do noty a často vzdychám, ach jo. Sotva však cinkneš za vraty, otevřu, koukám, no a ty upadáš vesměs v záchvaty a vždycky voláš. Ach jo, ty jsi má levandulová, famózně levandulová, nádherně levandulová. Levandulová. Už dobře 25 let si honem běžíš přivonět a dřív, než začneš vyprávět, co jsi viděl, šeptáš, ach jo. Mívám chuť žárlit na ten květ, to všechno znáš už nazpaměť. Ať usklé lístky vezme čert, říkáš i bez nich. Ach jo, budeš má levandulová, celá celička levandulová, nádherně levandulová. Garderoba! Garderoba! Aničko! Sakra, kde zas je? V tuhle hodinu přece teda dávno běhá už. Aničko! Garderoba!
Vážení, teď je ta vzácná šance nahlédnout do útlého soukromí velkého mistra. On právě projíždí jenom tudy mezi dvím. Teď, slyšíte? Směj se, paňáku. No. Myslím, kdyby se dovolil, my bychom pár slov tady pro naše čtenáře získali rádi, tedy bychom, kdybyste byl tak velice laskav. A jo, jistě. Nevadí vám, že vám ukradneme chvilku volného vašeho času? Mě to v šatnách už ukradli víc. Dobře. No, prosím. Tak já jsem rád, že jsem vás konečně zastihl, to byla honička po všech světových jevištích. No, tak víte, jak to běhá. No, jo, včera jste prý byl v Rokycanech. No, čím bychom začali? Já myslím, že by bylo dobré začít... vy tady máte snímky přímo. Tak se podíváme. Je to pravda, že prý vás, jak si starší diváci pamatují, ještě z kočovných společností taky? Ano. Víte, tenkrát byla doba zlá. Rád to píšu, rád. Ano. Krutá. Krutá, ano. Tenkrát nebyly žádné školy, akademie, ne. Konzervatoře, nic takového, víte. Amu, tenkrát, kdepak amu. A muselo se žít. Tak. Hlavně tvrdá dřina, ale hráli jsme rádi. Rádi. Taky někdy bez honoráře, bez jídla, bez pití, bez škol, taky bez rekvizita, bez kostýmů. Prosím vás, pomalu já stenografuji. No. Ano. Bez kostýmů? Ano. Co jste hráli? No tak většinou adamity, víte? No a zas nás hnali dál, víte? Taková byla doba prostě, taková ta šmíra, jak se posměšně... Čili i neúspěchy se dostavili taky. Taky, vždycky nebyl úspěch právě. Ano. Někdy po nás diváci také házeli rajčata, vajíčka, jablka, ale my jsme vydrželi. Vydrželi. A zas aspoň bylo ovoce, víte, tak se to tak různě pytlikovalo, to si dobře. Ale já se budu pomalu připravovat. Samozřejmě, mistře, samozřejmě. Já si všechno dělám sám. Na to mi nesmí nikdo šáhnout. To je moje taková laboratoř, víte. Začíná to každý večer rituálem, víte. Nezbytné kafíčko. Fuj, to jsem si spařil držku. Takhle horký, jo. Sakra. To nic, myslím, můžu... Mohl bych si taky trošku připařit držku s váma. Jen pašte, když vám to udělá dobře. Takovej doušek. No, prosím. Logr zase. No, oni vás diváci znají, mistře, především jako představitele takzvaných malých rolí. Jak jste se k ním dopracoval? No tak malých rolí, víte, já jsem k ním v podstatě tíhnul celý život. Tíhnul, já to napíšu. Ano. Začínal jsem rolemi zvířat. Aha. Ať už to byly koně, kanci, medvědi, nebo takhle. Já si tenkrát, to se vám bude hodit, já si vzpomínám na takový krásný zážitek, ano. Víte. To byl jeden režisér, takový velký režisér, krásný člověk. Nebo krásný režisér a velký. Tento režisér mě především vychválil na generální zkoušce, kterou přerušil jediným mávnutím, víte? Yeah. Když jsem do takové tiché lyrické scény vběhl ve zvířecí kůži, on vstal a jako dnes ho slyším, řekl, co to je za vola? Krásný člověk a velký režisér. To no, ale porád jsem se v těch zvířecích rolích necítil ve své kůži, víte? Ano. Taky blechy porád do vás skáčou, takhle to porád po čtyřech kolena otlačený, víte? A pak jsem se dožil toho okamžiku, kdy jsem se ze čtyř končetin postavil konečně na dvě. Na lidské nohy. Ano, homo erectus, ano. Jak se říká. Jak to? Homo erectus. Ano. Si to poznám, ale hlavně ta krása projevovat se lidskou řečí, to je to fajno, víte? A co jste tehdy říkal? No tak první moje role byly bez textu. Víte? Ale bože, co jsem si všechno myslil. Co jste si všechno myslil? Tak dlouho jsem na scéně zas nikdy nebyl. A kdybych řekl, co jsem si myslel, tak bych tam nebyl vůbec. Víte, ono není žádný umění. Ano. Pohybovat se na scéně celý dvě hodiny, jako třeba Hamlet, jo, nebo nějaký Otello. Ale zkuste sválně na malém prostoru, kterému posměšně kolegové říkají někdy závistivě, že jo, štěk. Pinda. Či čurda, ukázat, co ve vás je. To je ono, víte, není malých rolí, jak bylo kdysi správně řečeno. Není malých rolí. A není? No není.
Nebo je? Já, no není. Není, já jsem teď nevěděl, jak to... No. Však ním také cesta nebyla snadná. Ano, není, není. Na to, abyste mohl hrát tyto takzvané štěky, na to musíte v životě prošvihnout hodně hlavních rolí. Ale já si, jak si nenaříkám, ale tady se podívejte, ostatně ty fotografie budou hovořit za všechno, že jo? Ano, ano. Tady se podívejte, já nemám brejle, ale... Já vám počím svoje, prosím, jestli No, teď nevidím kornic. Tady, ale já to vidím. Druhý, ano. Pověstný druhý Běřic z Dalibora. Pověstná figura, víte? Nebo tady, počítejte se mnou. Ano, ano. Raz, dva, tři, čtyři. Čtvrtý eunuch z Tisíce jedné noci. To byla náročná role, víte? A maska, maska je fantastická, ale vypadá to jak vyřezaný. No, jsem vyřezaný, ale hlavně hlasově byla náročná. To se ne... Čekejte. No dneska bych to neutáhl. A nebo tady se podívejte. Tady se podívejte, to je unikátní snímek. Ten fotograf čekal trpělivě celou Medeu, aby mi udělal momentku v klíčové situaci, kde říkám, paní, přišlo vám psaní. Ano, jo. Moje herecká kariéra, to bylo tisíce a tisíce psaní. Ale ona se řekne větička. Ale záleží na tom, jak to podáte. Když řeknete, paní, přišlo vám psaní, no toho si nikdo nevšimne, jo. Ale když řeknete, paní, přišlo vám psaní, no to si divák vryje do paměti. No jo, já říkám, chytit tu příležitost za pače si. Ono se také říká, že jenom jednou v životě kolem vás běží bílý kůň. To je hezky řečený, hezky. Rád to někdy ne. Ne, to jsem prošvih právě tenkrát. A mistře, která byla z těch vašich nejmenších rolí tedy největší? No tak z těch nejmenších, no všechny byly krásné, jo. Když se tak ohlednu. No furt tady není, no tak se, všechny byly krásné, ať už to byly sluhové, vezírové. Největší snad sultán. Sultán. Tyrla hrál nějaký Jakubec. Ale já si nenaříkám. Já říkám, že bez těch kovážičků by na divadle nebylo kovářů. To si musím uvědomit, ty hlavní figury. To je myšlenka přímo. Zkrátka, víte, bez těch sluhů, pacholků a katů to u divadla nejde. Nejde, nejde. Já to... Ale já už se budu připravovat. Dobře, samozřejmě. Nezdržujte se, mistře. Klidně se připravujte. A co tady koukám ještě? Tady jste celý v červeném kostýmu, to je krásný. No, to bude z frakase. Jak jsem frakase. Červený, to bude kat. Kat. No, všechno kati. No, jo, tady taky kat, ano, ano. No. Tady, a tady vedle vás je nějaká postava v bílé papírové čepici a má v ruce dřevěný meč. No, má dřevěný meč, no, to... No. Když jsem vám říkal, že to byla bída o rekvizity, to jsme si dělali na koleně, všechno, sami. Sami. I tu bíl... I tu počujte, co bílá čepice teď. S dřevěným mečikem? No, já nemám ty... No, červený, vidím, to jsem já, kat. Jo. Počkejte, to je Katka, moje žena s vnukem. A s kaťatama. To je zdovolený z Katovic, kde se to zebral, člověče. Jsou rodinný záležitosti, v tom se mě nehrabte. Tady máte na prohlížení. No. No, já jsem, příteli, připraven. Ano, předvedete nám něco, mistře. Ano. Takovou malou ukázku svého velkého umění, ano? Zaspívám vám píseň, nebo árii, mou nejoblíbenější, která mě v podstatě provázela celý život. Ano. Prosím, dirigent! Vy máte svého dirigenta? To je můj osobní dirigent. Osobní dirigent. Vladimír Vimr. Taky Vimr, jo. To je můj bratr, víte? Pane... A proto Vimr taky, že jo? Ano, ano. Pane dirigent, prosím, na chvilku taktovku předejte, že teď učiníme kozla zahradníkem. Ano. A zahradník se může jít na pás zatím. Přišlo vám psaní.
To je známá jedna, má takový myšlenkový slogan, velice zjednodušující. Skutečnost praví, že některý mužský jsou všichni stejný. Já si myslím, že ne, že jsou přečetné rozdíly mezi muži, samozřejmě, ale v podstatě prý se muži dělí na dva tábory, na takzvané horňáky a dolňáky. Horňák je muž, který vnímá ženu od pasu nahoru, dolňák vnímá ženu od pasu dolů. Já sám se řadím mezi horňáky. Já jsem dlouho chodil, když jsem jako za mladá s jednou dívkou a nikdy jsem neviděl, jaký má nohy. A do dneška to mě nezajímá tedy, a když to horňák. Ale teď prosím vás, mezi nás přijde skutečný horňák, dokonce jménem horňák. Ovšem to je tak mladý chlapec, že tyhle oblasti ho ještě vůbec nezajímá. Ale já si myslím, že mládí má nastupovat a že se tady předává zase určitá štafeta úplně mladé generaci. A tak dovolte, abych vám představil ze skupiny Kroky Pavla Horňáka. Prosím. Už nad mou kolébkou táta můj říkával, jen párkrát zaprší, abych tě vydával. Poslouchej jako pěna, zaspívám ti do věna tu písničku, kterou mě učila ozvěna. Tam za tou duhou, za modrou horou a snad ještě dál. Tam,
tam za tou duhou, tam žije ten, o němž sen se mi zdál. Srdce své jsem vzala a do šátku dala, přes modrou horu se za duhou vydala. Kdyby sníh duhu zavál, za duhou půjdu dál, srdce své dám tomu, o němž sen se mi zdál. Tam za tou duhou, za modrou horou a snad ještě dál. Tam za tou duhou, tam žije ten, o němž sen se mi zdál. Tam za tou duhou, tam za tou duhou, tam žije ten, o němž sen se mi zdál. Káčo, nebojte se. Jsem já, vodník Čochtán, ze Zlatý stoky okres Třeboň. Máte dobrotu, je to možný? No jo, vy jste ten Čochtán. How do you do? Já jsem si vás vždycky tolik přála vidět. Je, co já jsem nasedávala u vody jako malá holka, jenom abych vás viděla. Tam pod tou vykotlanou vrbou, že jo? No, tam se honila taková ta velikánská štika. To nebyla štika, to byl bolen. Aha. On mi tam mlátil rybičky. A já je potom prodával v hotelu, já jsem za celý mandel rybiček dostal frťana. Jo. Máte ráda frťana? A-a. Vy nemáte ráda frťana? Já mám hrozně rád frťana. Tam to bylo krásné místo pod tou vrbou, jak se ta voda točila. Ne. Vy jste byla malá, zrzavá, pihovatá, roztomilá holčička, když jste tam chodívala. Já si pamatuju, to bylo v úterý, takhle bylo po dešti. Vy jste tam takhle pobíhala, uklouzla jste, spadla jste do vody a bylo vás tam po krk. Jak to víte? Jste mi stála na hlavě. A potom, když už jste mutovala, to jste tam chodila s jedným, on se jmenoval, on byl takovej, on vypadal jak zelenina. Jak to? Hlavu jako kedluben, nos jako okurku a uši jako karfiol. To byl Mládek. Ivan? A ne, tenhle byl zemlej. Já jsem s ním tenkrát ještě nesměla chodit. To já vím. On mi házel jížku, abych to na něj neřekl. Vážně? No, máte ráda jížku? No moc ne. Vy nemáte ráda jížku? Mm-mm. Já hrozně rád frťana. A totiž jížku. Je to bylo krásné místo tam pod tou vrbou. Já si pamatuju, když se ta vrba sázela. Jo. To je 493 let, to bylo 12. října 1492, to nějaký Kolumbus vymyslel zrovna nějakou Ameriku nebo něco takového. To tam sázela, to byla pěkná ženská. Která? Ta, co jí sázela. Jo. No jo. Tady šla to něco šlo, ta si to nesla, když to. Ta byla nejkrásnější, stála po kolena ve vodě. A proč? No. Ona měla nohy jako písmeno. Jako Kerry? Jako velký tiskací O. No ne. No a když byla po kolena ve vodě a ty tiskací nohy nebyly vidět, a měla na hlavě snop nebo koš nebo nějaký břemeno. Proč? Ona měla šišatou hlavu. Ona totiž, když šla, tak to vypadalo, jako když jde hruška šrinkem. Děti stály ve frontě, mysleli, že bude ovoce. Takže když ona stála po kolena ve vodě, byla mha. Ona stála támhle, vy jste stála tady, tak jste si mohla myslet, že někde támhle je pěkná ženská. Ona chodila s jedným, oni měli hrad. Oni byli potomci. Ten jejich předek šel z nějaký slavný bitvy, šel strašně slavně.
A takhle oni ho vítali, všude mu mávali, všude ho líbali, buchty mu dávali, no a tenhle, a on měl fousy. Chytil fousku, tady chytil koutek. Do ty buchty. Jo. A do toho koutku chytil přeslici. Ne. Jo, no to víte, tenkrát hygiena to nebylo. A on tu přeslici přitáhl domů. A to jste měla vidět, jak vymírali. Až se zhradu kouřila. Jak vymírali. A tenhle ten, co ona ta pěkná s ním chodila, tak ten tu přeslici přechodil. To měl štěstí. No tak neměl zase tak moc, protože on byl on byl blbej. On si nikdy nic nepamatoval. A tak, aby věděl, kam má přijít na rande, tak ta dotyčná, ta pěkná, mu takhle tomu přesličkovýmu pitomci zasadila tu vrbu, aby věděl, kam má přijít na rande. Je ta... No, a on měl brnění. Měl brnění, teda jako tady okolo, jo? On když byl v tom brnění, tak to brnění bylo takhle okolo ně. On když šel, tak to vypadalo, jako když v kovošrotu dělají inventuru. To byl tenkrát, to byla doba. To se to topilo. No to je to, on když takový člověk plaval v brnění, to jste udělal. Takhle. A to brnění udělalo svoji práci. To bylo krásný brnění, ještě ho mám schovaný. Jo, to není jako dneska. Dneska lidi plavou, mají okolo sebe ty pneumatiky, než ho z toho vymontujete, on se dovolá. Nebo to musíte prokousnout a ono to fokne do ksichtu, já to nemám rád. Mýmu kolegovi na Labi vlítnul ventilek do krku. Yeah. On teď píská. No. Pod tou vrbou se scházely celý generace. Celý generace se tam scházely. A taky tam vznikaly celý generace. Někdy, ano. Váno, děkuji ti za vzpomínku na Čochtana. A těším se ještě na shledanou. Ano, dlouhohojte na to. Takže teď se tu sešla obě ta písmena, Valda dvojité V a Hlaváčová to druhé H. Ale já myslím, že jedno dvojité V tady dost citelně chybí. Já vím, který máte na mysli. Veliký dvojitý. Veliký dvojitý V, ano. Pro mě největší. A... No a... Teď se vlastně oproti vám dostávám do role pamětníka, protože... Můžu vám položit takovou obligátní otázku. Ano. Kdy jste se poprvé setkali? No, když jsme se setkali, to si nespomenu, ale když jsem ho poprvé viděl, to vím přesně. To bylo v Plzni, byl to rok 35. Ještě mi nebylo 17. A oni tam přijeli s baladou z Hadrů. A tam měli, úvodní scéna byla v tom, že George Antoušek vězel v kládě, v tom v pranýři, a před něj přišel zády k němu ponocný Jehan. Vzal roh, od kterou byl 12, pustil roh, na druhý kšandě měl, to je hezký písmeno, je slovo kšanda, to je jediný český slovo, kde je X s háčkem. Tak vzal čutoru s rumem, napil se a v té chvíli ten za něj udělal hů. A on hrál dlouhou scénu, kdy jenom beze slova přemýšlel, proč troubí to, co troubit má, a proč troubí taky, co by troubit nemělo. A když zjistil, v čem to vězí, tak v obojí pustil, vytáhl brousek, začal brousit halapartu a povídá, tady někdo je. Jo? A když jsem o řadu let později s ním tuto scénu zkoušel, tak jsem mu to pohyb za pohybem nadiktoval, jak to tenkrát dělal. A on mi říkal, vy vole, jak to víte. A já říkám, já vás viděl, říkal, kdy? Já říkám, v 35. roce, a to si pamatujete? Já říkám, nejen to, já si pamatuju i, že jste vyšli na Forbínu, na předscénu, za nima se zavřela tmavomodrá plyšová opona plzeňského divadla a najednou si Voskovec po chvilce všim, že Werich má kaloty ze stejné látky, a řekl mu to, jo. Najvyšší, pan poslyšte, vy máte kaloty ze stejné látky, jako mají tady v Plzni oponu. A Werich okamžitě na to vypálil, ano, já jim prodal zbytek. Tak, to se... To jsem na to udiveně zíral jako 17. ochotník už tehdy a netušil jsem, že jednou v tomto divadle tady s ním budu 6 let hrát. A tady si vždycky vzpomenu, on měl takovou svou tu chvilku, kdy si zašel sem, tady si, a já to dělám po něm teď v každý hře, tedy já tu hraju jenom jednu, takže to snad. A takhle se opřel, vykryl si světla, že aby ho neoslňoval a díval se do lidí. A dokonce oslovoval lidi, jo.
Třeba na nohořek do třetí řady. Pane doktore, vy jste tady, přijďte do šatny, představce, mě tady pícha. Víte, to vy v Národním nemůžete, že jo? Že byste najednou v lese jako kněžna. Mně se to tak zalíbilo, že to zkusím. Zkuste to, no. Prosím, a ty tomu Jiráskovi to jenom prospěje. Pane doktore, je mi špatně. Ano, pane doktore, co tomu říkáte, prosím vás, ty režii. No, Verich, moc jsme tady spolu hráli, mluvili, povídali si, zpívali, to bylo strašný. On mě dělal takové věci, že jsme zpívali a on odešel zase do toho portálu a nechal mě zpívat samotný, tamhle, že jo. No v tý... Se dobře pamatuju. Viděl jsi to? No. Také pamatuješ. Já jsem v té chvíli dostával kašel, odcházel jsem do druhého portálu, Karel Vlach na nás pěstičkama hrozně takhle volal nás zpátky k pořádku, že jo. Ono ho nikdy moc nebylo vidět. Ne, no, to z nejmenších režisérů světa. Ale tedy dirigentů, pardon. Ne, my jsme vám rozuměli. My jsme, já vím, někdy pojmy si pletu. Valdo, teď odejdeme my a teď je tady odborník na zpěv, takže my se klidně vzdálíme. Na poplach mi v hrudi zvoní, jen protože vy jste tu. Není-li tu ta, kterou mám tak rád, tak mám rád tu, která je tu. Na komety, žavém chvostu, ve sladkého zimuce. Líbat nelze-li líbeznou tu ruku, tak líbám ruku při ruce. Jak motýl v letu, od květu ke květu, já přelétám z retu k retu. A není-li tu ta, kterou mám tak rád, tak mám rád tu, která je tu. Když potkám plavou zblednu, oči počerné zvednu, od srdce se nehnu a podlehnu. Štíhlé a sošné vítám, oblé však nezamítám, všem tvarům možnost skýtám, už v tom lítám. Na poplach mi srdce zvoní, zvoní jako popelář. Laskat nelze-li laskavou tu tvář, laskám tváříš, jsem tváří v tvář. Jediná je láska moje, ať si je, kde si je. Když není na dosah její hebká, šíješ je se mnou jiná šíje. Prokáču já, pláču za Suzanou, skáču a dívčí jména si pletu. A není-li to ta, kterou mám tak rád, tak mám rád tu, která je tu. Vážení přátelé, v tomhle divadle už vystupoval kde, kdo a kde co. Jednu dobu tady denně vystupoval asi půl roku. Lev, živej lev. Půl roku měl klec tady ve Světlíku, chudák. A tam žil a večer vždycky na jeviště zvodehrál to aplaus ohromné zase do klece. Dneska jste tu viděli hroznýše. Opravdu v tomhle divadle už vystupovalo kde co. Nestalo se za ten půl rok, aby ten lev se dostal nějakým způsobem do hlediště mezi diváky. To se nestalo opravdu, to bylo zajištěné. Ovšem had... To je jiná. To je jiná. Takový had proklouzne jako by nic, tiše zmizí, dostane se dolů a najednou je tady. A proto dovolte, abych vám přečetl několikrát pro případ, že by se v našem hledišti vyskytl had. Především, prosím vás, především zachovejte určitou důstojnost. Přátelé, nejsme na pasece, jsme v divadle. A nejde o to udělat z toho divadla paseku, ale zachovat určitý jeho řád. Když zjistíte, že se had nalezá přímo pod vámi, nemusíte to teď zjišťovat hned, ale kdybyste to zjistili, jo, nelezte na židle. Jsou polstrované a drahé.
pak je to zbytečné. Had, zvláště hrozný, dovede velice rychle šplhat nahoru, po čemkoliv, i po vás. Klidně vyšplhá, bylo by to zbytečné, věřte mi. Taky bychom neměli křičet, řvát, i když by se vám chtělo. Ne, to nemá význam. Had nesnáší křik. On sice nemá uši, ale má sluch. A hlas ho znervozňuje, hlavně vysoké hlasy, takže ženy jsou ve větším nebezpečí než muži. Hlavně sopranistky. Tam je nebezpečí dost značné, ty. Ano, had má sluch, to je zajímavý. A nejen takový jako obyčejný, že slyší, ale on má sluch hudební. Však znáte takové ty výjevy, kdy chlap hraje na píšalo, had leze z košíku, že? To je kobra. Kobra je na vyšší tóny, hrozný, jak jste viděli, spíš na ty hlubší. Tady helekal hrál na čelo, uspával tím svého hrozníše. To je ten rozdíl mezi kobrou a hroznýšem. Jinak jsou stejný, to jsou škrtiči oba. Had se pohybuje velice tiše, na to upozorňuji. Takže i když teď neslyšíte nic, tak to neznamená, že had tu není. Naopak, já bych řekl, že je ta pravá chvíle vás upozornit, že had tu je. My nevíme jak, já se omlouvám jménem televize, ale had se dostal ze šatny, pronikl někudy dolů, čili had tu je, to vezmeme na vědomí. Hlavně nepodlehnout panice, prosím vás, to nemusíte to. Had miluje zpěv. Zpěv. Sami jste viděli, že ho uspává písničkou tady jeho majitel. Jakmile ho objevíte kdokoliv pod sebou, prosím vás, začněte zpívat. Jo? Hlavně vítá hlubší hlasy, tedy baritony, basy, alty. Alty miluje přímo. To je violončelo, že jo? A nemusí to být nějaká složitá píseň. Taky bych nevolil texty, protože nevíte, který text to pobouří. Já bych volil takový projev brumendo, takzvané brumendo, a navrhuji takovou jednoduchou, prostou píseň Horo, horo, vysoká. Takže jakmile někdo z vás objeví hada pod sebou, dá pokyn a všichni účastníci hlubších hlasů začnou zpívat. Hada to uklidní. Uvědomte si, že nejde o to hada zničit, ale uspat. Já vím, co na to namítnete, že by tady měl být především jeho majitel. No, k tomu se ještě vrátíme. Taky ještě jednou upozornění. Prosím vás, nehýbat nohama. Hada to znervózní. Had leze pod sedadlama někde. Nevím, kde je teď. Leze pod sedadlama a stačí nepatrný pohyb nohou a on se má ovine kolem lítka. Nebo kolem stehna. Nebo kolem pasu. A nebo kolem krku. Vzpomeňte si, jak Jiří Helekal vtipně podotknul, že je to škrtič. Ano, vracím se k té vaší otázce, proč tu není jeho majitel, tedy sám Jiří Helekal, a proč on ho neuklidní svým zpěvem. No na to vám odpovím popravdě, jak to je. Ve chvíli, kdy Jiří Helekal zjistil, že had zmizel ze šatny, omdlel a ve svém bezvědomí se trvává dosud. Dovolte, abych ho tam následoval. Svádí, ona ví, čím láska zní. Já vím, kdy láska není hraní, ona ví, proč s láskou snít. Já vím, jak láska hladí, ona ví, kde láska bdí. Já vím, proč mívá ostré hrany, ona ví, kdy lásku skrýt. Ona ví, jak lásku vnímat, ona zná je spát na kin. Já vím, jak v lásce vyhrát, jenom já ji líbat smím. Ona ví, s kým vítat rána, ještě spím, když se probouzí. Ona dobře spává, česně z rána, dotny vstává, černé vlasy roztěsává, když vaří čaj. Když utíká pola drama.
lásky být svou dívkou oklamán. Čím bych zůstal bez nadsázky žít a sám. Taková je láska má, taková je láska má, taková je láska má, láska má. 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 Taková je láska má. Každá dívka něco skrývá, co nechce dát, ani chlapci svých něžných her. A každý člověk si sám sobě umí i lhát a vyhrával. Kterou jsem sám ve tmě chci nalát, kousek ze svých naivních snů. Nekonečná, nespoutaná je touha má, a ona ví, co mi schází, když jim čekám. Ona mi kádí dny, když jí volá lásko, nekázíš jí, pojď ke mně blíž. Kdyby nesplácela dluhy své lásky, tak bych ztrácel jediné, co mám. Když by opustila mě, tak bez nadsázky budu sám. Taková je láska má, taková je láska má, taková je láska má, láska má. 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 A díky vašemu solovému vystoupení jsem poprvé pochopil, který z vás není Kotwald. Teda. Ale já myslím, že to je osud všech dvojic, že lidi taky nevědí přesně, který je Laurel, který je Hardy, který je Lasica, který je Satinský. Já když jsem dělal dvojici... Cože? Plete se to. Plete se to, samozřejmě. Že? Vy sami někdy nejste jistý. Ale jo. Já musím určitě kouknout do občanky. Ne, mě jsem jednu dobu hrál 3 roky s Milošem Kopeckým a taky si nás pletli. Což jsme oba považovali za urážku. Doma nás vždycky poznají. Doma, jo? Ano, tak je to dobrý. No, ale přesto, že jsme zvyklí jako na dvojici, tak právě proto naopak pozveme teď tu známou dvojici Hložek Hotwald. Opravuji, Hložek Hanzlík. Klučina, když za záda mámina skrýval jsem se rád. Chtěl jsem mít zvon, co splní přání. Pomoh velice, Honza Mašek z ulice byl náš kamarád. Řekl, že ví, kde ty zvony k mání jsou. A vážně našel stříbrný zvon a řekl nám, to je on. Peng, peng, Maškův kouzelný zvon zní, stále zní.
mašku v kouzelný zvon sem, ať vyplní. Když jsme do školy nepřinesli úkoly, začalo zkoušení. Před tabulí mačkal jsem křídu, ou, oh, oh, oh. Maškův zvonek zněl, učitel si pomyslel, že je zvonění. S úklonou hned opustil třídu svou, oh, oh, oh. Tak prospěl nám vždy kouzelný zvon a jeho jasný tón. Peng, peng, Maškův kouzelný zvon zní, stále zní. Peng, peng, Maškův kouzelný zvon sem, ať vyplní. Zvon od Maška, pravý žádná náhražka, má moc nezměrnou. Proč si u něj nic neobjednáš, ou, oh, oh, oh. Přejdu k útoku, manekínky z úboku na přehlídku jdou. Na přehlídku jdou. Zvonku, ať je dnes večer jedna mou, oh, oh, oh. A tam, kde mají den zavírací, ať nám dnes otevřou. Bang, bang, Mašku, kouzelný zvon zní, stále zní. Bang, bang, Mašku, kouzelný zvon sem, ať vyplní. Každá abeceda má své A a má své Z, každá má svůj počátek a svůj konec. I náš program se chýlí ke konci a já bych poprosil o takovou slavnostní fanfáru. No, je tady konec K, tedy chvíle ch, kdy vylosujeme další písmena p, tedy ne, to bude to p, která budou symbolem S, P, P, příštího pořadu. To jsem zvědav, co jsem vytáhl. Dčko. Dčko. A R, jestli dosáhnu, pardon. D a R. Tedy to znamená, že písmena dvojité V a H odevzdávají svou štafetu, svůj kolík dalším kolegům od D a od R. To jsem zvědav, kdo tady bude. Ano, abeceda je jenom základ. Jsou to jenom kamínky, ze kterých skládáme potom věty, slova, verše, romány, vědecká pojednání i zákony. Je to základ, od kterého jdeme dál. No, já se těším na příští pořad tohoto typu. Ten první jsem, přiznávám, neviděl. Ten třetí, doufám, uvidím. Tenhle, doufám, že uvidím aspoň částečně. Děkuju vám za ten večer a předávám žezlo dalším kolegům od písmene D a písmena R. Naschledanou, přátelé.